Jedna věc je úplně jistá, dámy a pánové, jestli budu hrát tak, jak jsem hrál sakra minulý díl, tak se nejspíš nikam neposuneme a takovým způsobem se stoupíme. Samozřejmě trošičku přeháním, ale jsem na 7. místě, když já jsem zvyklý být do top 2 a bojovat o titul, minulý rok jsme ho vyhráli. Tuhle tu sezónu začátek byl docela dobrý, minulý díl se to pěkně pokazilo a musíme se z toho vyhrabat. Arsenal na tom ještě hůř jak my a není to vůbec příjemný. Po vás budu všichni vědět, jak vás ta série baví, pokud je baví, tak a to poznám pod like, už tam švítni lajčík, po případě odběr, pokud jste tady novej a napiš mi do komentů, na kolik sezón by ta série Manchester United měla být. Do tohohle dílu jsme nadále bez našeho ši Bruna Fernandese, který se ukazuje, že ta ztráta, která tady nastala, je větší, než jsme předpokládali. Já jsem myslel, že to nahradí Olmo, bohužel jsme na tom tam tak, jak jsme. Celý zápas začneme oši simulačkou proti Fulhamu, hodíme tam rychlou simulaci, tohle by mělo být jako W1-0 Højlund a je to zraněný Dalot a doufáme, že to nebude nic nepříjemného, protože Dalot tam přišel a zranil se za 16 minut. No to by byl velice špatný začátek videa. No, zranění Dalota je na 3 měsíce. Takže začátek je totální disaster a budeme muset to nějakým způsobem zahrát bez něho. Tak to je velice nepříjemný začátek videa, vyblázní. Další důležité zranění, Dalot je pryč, tím pádem nastupuje Vuškovič. S tím, že já budu muset tady dát takhle asi kámo Lukášova, s tím, že to takhle vyměním. No, noší, musíme se s tím popasovat tak, jak to je, jako je to sice hrozný, ale musíme pokračovat. Hnedka v dalším zápase máme Neapol, Osimhen, Politano. My jsme samozřejmě z té levé strany oši vzali Kvaratskheliu, který nadále hledá svoji ztracenou formu, ale tentokrát nastoupí. A nastoupíme i s Vuškovičem v základu. Mám to risknout, líbilo by se mi to. Dáme to tam 100%, jdeme to risknout. Hrajeme u nich doma nejtěžší obtížnost plus slidery. 100% si vem něco dobrého k jídlu, něco dobrého k pití, protože tohle by mělo být pěkně ostrý. Je to tým, který nás bude challengeovat v první místové skupině. My jsme samozřejmě v obhájci z minulé sezóny, jenže na to jsme zatím jako od toho výkonu, který jsme podle mě rok sakra daleko. A hoši, pojďme na to. To hrajeme v Itálii a já mi to úplně vlastně jedno, kde hraju. Já potřebuji získávat body tak či tak. A Vuškovič druhá strana, přidávka krásná, posuneme. Frimpongzinho, Lorente, Frimpong znova, Garnáčo už se ukázala, pojďme. Garnáčo, center, Højlund. No a tam je Konate, ale budeme hrát my dál. Ale Garnáčo na balonu, několik dostal prostoru. Wow, Meret vyráží a nebude to ani roh. Počkej, ale Kvaradona, tak to nebude ono. By to rád rozehrál, Frimpong. Frimpong, ale Garnáčo, zpátky Frimpong, střed hřiště, Olmo si udělá prostor. No ale Meret chytá, nebo to znovu ani roh, kamo ty obránci to nějak stíhají jejich. No ale potom Osimhen, a tady Vuškovič nestíhá, Onana, 1-0 Osimhen. Nedáš, dostaneš protiútok, tam nemůžeme asi úplně vinit obranu. Ten balon tam byl moc rychlej a tohle velice nepříjemný. Že se dostaneme, kámo, no, jakože Osimhen je rychlejší, Vuškovič, to se nájde dělat. Tam to nezvládl střed zálohy. Wow, takže my prohráváme, přestože jsme měli teďka víc šancí. No krása. Tak Lorente, Bremer, wow, Bremer v útoku, pojď Garnáčo. Garnáčo zaberte, ono, Garnáčo. Balon na Højlund! Tak ten jejich golman, jako jestli je bude držet takhle golman, tak my nevyhrám. Konec prvního poločasu a my prohráváme, přece jsme byli víc šanci, to je tak nepříjemný. A už opatrně, opatrně, Osimhen, ne, Osimhen. Onana krásně vyjel, tohle musím říct, že fakt bylo dobrý od něho. Tam je zraněnej Højlund, to mi neříkej, že se zraní další hráči, se zraňou. To ani není vtipný, a jo, to bude zranění, to bude špatný, to bude zlý, Lorene, pojď, Ramos, pěkný balón, Eze, nedá gol, ještě z dorážky možná tady někdo, ne, tam je Hakim připravený. Tak, Kvaratskhelia, máme za cíl hledat jedno muže, tím je Bremer, no, kámo, tohle je naše šance, Corner FC znovu zasahuje, ale Bremer musí být trošičku líp na tom, Eze, bomba z dálky, tam, kámo, to všichni sbírají z nějakého důvodu. Tak, Kvaratskhelia, balon pod sebe, Bremer nohou, Ježiš Kriste, Bremer dává gól i normálně, jakoby ze hry, bylo to furt po rohu, dejme tomu, ale ne hlavičkou, jak to tam dostal, kámo, takovou plasírečkou pomalou, tady krásně, kámo, Kvaratskhelia má asist, no jestli píš, a Bremer, on to tam poslal mezi dvouma hráčema, no kámo, on předělal na útočníka, dívej se, mezi dvouma obráncama to tam ťukl, ty seš blázen, tak tohle je tak důležitý gól. Hej, ukazuje se Bremer jako jeden z našich nejlepších nákupů? Asi jo, normálně, je to možný. Ještě tady je 90. už první a že bychom stihli ještě... Faul. Reálně tohle byl faul, já si myslím, že všichni na tom hřišti ví, že to faul nebyl. Ale tímhle tím pádem to, jestli nedají teďka gol z lavičky, což nechceme dopustit, no a tady se to pískne, oši. Tady se to pískne, to 1-1, Bremer zachránil bodík, my jsme v tom zápase byli lepší, takže...
Bod, já těžko říct, no, odvážím se z Itálie, bod. Nezačali jsme prohrou aspoň, to bylo nepříjemný. Jední Højlund zraněný, to je ještě v pohodě, to je ještě v pohodě. Oši, simulace proti Norviči, myslím, že nemusíme úplně nic řešit, tohle by mělo být i přesto, že jsme... Kamo, Kvaradona nakonec dával gol 53, ale nestačilo to na výhru, tohle jsou ztracený body, tohle se nám minulou sezónu vůbec nedělo, tyhle ty věci, sakra. Že byla simulačka proti Leedsu, kde dával gol Davies a Adeyemi se oši trefil a čistý konto, konečně, a jdeme na další zápas Ligy mistrů. Ve skupině jsme momentálně na prvním místě, to docela v pohodě Sporting, ale to bude těžký soupeř. Tak oši, je tam Edwards, furt je tam ten Gyökere, doufám, že to čtu správně, jestli ne, tak to jedno, ten borec má totálně našlaplou kariéru, já jsem zvědavý, kde ho příští sezónu uvidíme Iril. Tady to byl jeden z adeptů pro náš tým a možná to ještě furt je, to samozřejmě není zavrhnutý, třeba se tady ukáže, že nás úplně vystřílí, doufám, že to nestane. Tak, ale co do toho, jako změna bude, že bude chytat Simon, 100%. Do hry bude hrát znovu Vuškovič, protože se mi s tím Bremerem tam líbil dost. A tentokrát zkusíme hrát Kvaradonu hnedka ze startu, protože samozřejmě musí se dostat zpátky a bude sedět Garnacho a bude hrát oši Ramos. Bude hrát Ramos, má 17 let. Ale tenhle ten portugalský region Ronalda, Naniho, nebo Figa, nebo koho vlastně. Jdeme na Old Trafford, že tohle je velice důležitý zápas. Velice důležitý zápas, protože tohle to bude určovat, jestli budeme fakt v boji o top 2, anebo se budeme strachovat vůbec o postup ze skupiny. Tak hoši, jsme tady, velice důležitý v Lize mistrů. Je to furt to stejně dokola, obhajujeme, takže je na nás neuvěřitelný tlak samozřejmě. Krásně pocmí Frimpong, ano, Frimpong. Jsme na druhou stranu, Kvaradona. Tak Adán v brance, tak ten předvedl teďka zákrok jako blázen. Ale Kvaradona pěkná střela. Tak, tohle je skvělé. Lorente, já s ním zkusím vystřel. 1-0. Hoši, klaním se, tohle. Náš kapitán to vzal do svých rukou. To si ze mě jenom děláš srandu teďka, tak tohle, wow. Co se to právě stalo? Rozhodčí úhel levačkou. To bylo, ježišmarja. To chybilo tak málo, aby ta střela byla zrušená buď naším hráčem nebo tím obráncem a golman na to nedosáhl, my vedeme 1-0. Takový gol jsem si to nepředstavoval, ale jsem za něho velice rád, takže ohodnoť to do komentářů, kolik zde sedí. Lorente, to je chyba, Højlund, zkusíme znova, 2-0. No, tak tady udělali dvě obrovské chyby za sebou, Lorente sbírá ke svému gólu i asistenci, Højlund se trefuje po krátkém zranění, možná na pět dnů. My jsme se nedostali na blízko, dvakrát jsme střelili ze střední vzdálenosti, dva góly. Oni udělali chybu v rozehrávce instantně, dívej se, to zakončení Højlunda pravačkou, to tam prostě padne, os. Poletí přímo do vápna, kde to právě mainu dá pryč a tady Kvaradona nebude jako první, bohužel. Tak, co teďka? Vy jste to někdo čekal? Vy jste to někdo čekal ten gól? Já teda vůbec, Zoši, what? Pím? Jsem vůbec nečekal, že z toho může dát gól? OK, tak je to gól, tak, mazec. Tak, už je tady opatrně, to je poslední útok celého zápasu, se dostaneme gól, je to špatný, je to Luke Shaw, který to zachrání a zakopne to, prý jsou to 3 body do tabulky. A ještě jsme dali 2 góly z dálky. Kamno, Sporting se v druhém poločase ukázal teda jako lepší tým. No, ukazuje se jako lepší tým. No, řeči to nebojeme, jsou to 3 body do tabulky. Brentford na simulace, Kvaradona, Højlund a Lorente. Kvaradona přišel a dal za minutu gól. Má si vypadat, I guess, pěkně. Good job. Jen tak jsme v Carabao Cupu v 8. finále vyřadili Brentford na penalty, kámo. Jak jsme se mohli dostat na penalty? A to Adeyemi zachraňoval. Adeyemi zachraňoval v 84. Tabulce máme teďka docela pěkný, 5. místo, docela jsme zredukovali ten počet gólů. Crystal Palace z nějakého důvodu 3. To já jsem jim kámo koupil jejich nejlepší hráče a oni hrajou líp jak s nima, tož nechápu. Ale docela v pohodě, máme 2 prohry, Liverpool ještě neprohrál, jsme tam, už jsme v tom boji těsným, Arsenal je furt vzadu, což docela mrzí. Že se z toho vytáhnou. My tady máme hoší Bournemouth, který dáme rychlou simulaci 3-1, Bremer, Højlund, os. Hodil jsem simulačku i na Sporting a to se mi hoší sakra nevyplatilo. Lorente dával gól a prohráli jsme. Tohoto sakra zamotá skupinu. Viděli jste, kámo, viděli jste tu aktivitu, byli jsme mnohem lepší tým, ale 3 body nejsou, kámo. No, ta skupina teďka zamotaná. Neapol, no, hoší, Kodaň je teda úplně mimo. My si to tady ještě, no, rozdáme s nima, kámo. To je pěkně vyostřený. Teďka se čeká Arsenal, kde Arsenal se potřebuje vrátit. A my potřebujeme samozřejmě vyhrávat, aby jsme se dostali zpátky do boje o titul. Sestava Arsenalu není vůbec bad, jako dobrý. Přišli o Martinelliho, mají Smithrow a to je v pohodě, mají Joao Neves, hoši tam je s Odegaardem. Ta obrana vypadá velice slibně, Timber je napravo, Ramsdale v brance zpátky, wow. Do zápasu na Emirates Stadium jdeme v netradiční sestavě, začíná Martial, Futokoši, Shaw, Vuškovič, Brand White, Simon v brance, Lorente, náš kapitán, zpátky na pravým backovi, Evans, Olmo a Ramos, Kvaratskhelia, hoši 16. listopadu
24. Arsenal se chce zachránit, mají jako velkou motivaci bojovat, samozřejmě, pokud jsou zůstat v boji o titul, to bude velice těžký zápas. Nevím, proč Arsenal tak nízko, před jejich hráči jako vůbec nejsou zlí, tam se jim podle mě akorát nedařilo, ale přesně jeden z těch týmů, který vždycky dokáže zavařit. Oj! No, Rice na středu hřiště, to je pěkně nepříjemný. Tady musí golman! Arsenal vede 1-0 a je to Neves, který se trefuje. A jako musím říct, že střed zálohy tady Arsenalu je jako next level. Tak tohle balon na saku, tak tady jsme totálně dostali balon pod sebe. To byl offside, ale pokud se nepletu, to nebyl offside. Celou dobu nebyl offside tady tohleto, či kde je sakra VAR? Jak to nemohli offside, protože ten golman, když ten hráč tam přímo před golmanem? Že tam byl zapomenutý, já jsem nebyl tak přece daleko, nebo jo? Jako každopádně ten gol už platit bude, ale ukáž. A jo, on tam fakt byl tak moc zapomenutý, nebo jak se s ním běžel, tak tam byl úplně na tom kraji. Já prohrám 2-0 proti Arsenalu. Ajajajaj, Smith Rowe, stává balón. Oni je úplně... oni mě úplně likvidou. Jako já tam nemám jako nějakou bečkou sestavu. Moji hráči jsou všichni kvalitní, je dostanou 3-0 od Arsenalu. Od týmu, který je někde v druhé polovině tabulky, a přesně co jsem říkal, že ta jejich kvalita tam prostě je, nechápu, jak můžou být jenom vzadu a ty kokos, tak tohle dostávám strašně jako naklepáno. Tady zápas skončil 4-1, jedný gol dával Lorente, tak na to, že dám Lorento na pravýho beka a trošičku risknu ten zápas, jsem za 13 minut dostal 3 góly a bylo rozhodnuto. Reality check tohle. Je úplně v pořádku, že prohrávoši, já jsem rád, že to je pro mě challenge. Jediný, co mi trošičku znepokojuje, je příchod Kvaradony, který měl být někdo, kdo to bude tahat. Je úplně nulovej a abychom ho sakra neměnili. Já vím, že se to normálně nedělá, že měníš hráče třeba v polovině sezóny, když přišel, ale jestli jako nebude hrát nic, tak ho radši prodám a koupím si jako někoho jiného, protože tohle je fakt jako bída. Sancho má špatnou formu v Tottenhamu, reálně mě to sám mrzí, že jsem ho dal pryč, uvidíme. Kdyby se mu Ten Hag omluvil, možná je to jedna z alternativ, je před náma ještě hromada teda času, ale nějak to bude muset fixnout. Za 13 zápasů 2 góly. Dvě asistence, oku, to mi nepřipadá úplně nejlepší. To je dobrá zpráva, že za 3 týdny je Bruno sakra zpátky, je mu 30 let, ale jak se vrátí Bruno, věřím, že se dají věci do normálu. V tabulce jdeme proti Aston Villa, která je sice devátá, ale Arsenal už je na 7. místě zpátky. Nám utíká Liverpool má 10 výher z 12 zápasů, 2 remízy, žádná prohra, jsou na 32 bodech. A i když minulý rok jim ten titul teda jako sakra utekl, tak tuhle tu sezonu už mají o 9 bodů víc jak my, i to Cityčko je sakra uskočený pryč, my jsme těsně na Chelsea, máme za sebou to Crystal Palace. Ale tohle zápas, kde my si teďka musíme momentálně spravit 100% chuť. Ale tým Aston Villa je Moukoko, Watkins, je tam Nusa. Bože, jsou to sakra za tým Aston Villa. Bože můj, tohle bude hard. Ty koko, za tým mají tým jak blázen. Ve hře bude Onana, ten Kvaradona, já ho zkusím. On má five star, třeba kdybych ho zkusil na pravou stranu. Kdybych to zahrál na rychlost, úplně extrémní rychlost tohle, to by mohlo být ono. Hojlund je 85 rychlost, ale Adem je 96, Garnáčo 92 a Kvaraskele 89. Primpong půjde zpátky, Ezečko bude hrát, ale nebude hrát ten zápas. A takhle to asi poskládám. Takhle to postřelám proti Aston Villa, hraju doma na Old Trafford. Kapitán je Bremer pro ten zápas, hodilo to tam samo, tak mu to necháme. Zkusíme to takhle udělat. Je to na rychlost postavený. Všichni hráči jsou rychlí jako blázen. Kromě Martinez nejpomalejší podle mě, ale to nevadí. Jak křídla, tak beci, jak útok, střed zálohy. To musím urvat. Další Frimponzinho, jdem to rozjet. Ezečko, ještě jedna přidávka. Olmo, tohle by mohlo být ono, je to vedle branky, ale nevadí, ta aktivita tam byla hnedka ze startu. A celý to rozjel Kvarado právě na pravý straně, tak třeba ta pravá strana bude sedět líp, uvidíme. Má five star, že tam je můj to jedno. Kvarado na posune ještě jednou, tady je Ademi, tady je rychle jako blázen, Ademi. On pod sebe, přidávka Lorente, dívej se a Powershot 1-0. No, tak já si myslím, že jsem to našel, já jsem našel, jak to bude fungovat. Garnacho na levo, Kvarado napravo, prohodíme to. A Lorente, jenže to nebude hrát main, když bude hrát Lorente tady. No, budu se muset střídat, hoši. Tohle je raketa. Tohle byl jeden z nejlepších gólů, i když to nebyla nějaká extra dálka, ten jeho power shot je sakra silnej. Kamo, ale co s Kobe Mainem? Kobe Mainu nemůže sedět. Budeme to rotovat a mu uvidíme. Uvidíme, tam Kobe Mainu zapadne taky, jenže on nemá tak dobrý staty všechny. Lorente má všechno 90+. 80+, samozřejmě, mluvám se. Oj, nepříjemný. Tady musel zastavit Lorente do obrany. Pěkně. Byl faul? V jakém vesmíru byl tohle sakra faul? Počkej, nestřílí na branku, je? On střílí na branku. To bylo za rouru. Vedem 1-0, díky krásné akci, ale 4 nástřely, Joši, krásný. Přesnu přidávek docela v pohodě, ne?
Co to říkáte? Je to možný? Ale vyhledáme jednoho člověka teďka, hoši. Už víte asi kterýho? No, Garnáčo, nožko, moje šišmarja. Musím to kopnout teda trošičku vysoko prudko, aby to letěl na toho Bremera, teď je to Bremer. Bremer! Gol to nebude. Žávka, Garnáčo! Stříle, kamo. Teď jsme teda zatlačili úplně neuvěřitelně, musím říct, a jdu střídat. Posun, Davies, střed hřiště, Højlund. Ještě jednou posune, Lorente, 2-0. Lorente, 2 góly v zápase z jeho nový pozice. Je mu to jedno, jestli hraje. Teďka vlastně už byl nahoře, ale předtím dával. Buď on dává góly z beka, z defenzivního záložníka, z ofenzivního záložníka, je to úplně jedno. Lorente je by far nejlepší nákup vaší celý tyhle ty série. A jeden z nejlepších hráčů, kterého jsem si v FC24 mohl zahrát. Tak, chtěl bych tady udržet čistý konto pro Onanu, že bylo pěkně nepříjemné. Teďka dostat gól. Frimpong. Musím říct, že Frimpong odehrál fakt jako těžký zápas. Lítalo to tam přes jeho stranu všechno. A nedostali jsme ani jeden jediný gól, takže to všechno zvládlo v pořádku. Bylo to těžké, se to 3 body do tabulky a ukázali jsme tu kvalitu, že naše obrana fakt je kvalitní. Nevím, proč jsme dostávali předtím tolik gólů. No, ale samozřejmě nekončíme. Je tady další těžký zápas a já jsem doma celou spocenej. Hraju proti Napoli. Zápas tady ovlivní, jestli budu bojovat vůbec o první flek, nebo si to určitě ovolním, pojďme z druhého. To by když tak nebylo tak špatný a bylo by špatný, že bychom reálně mohli klidně vypadnout potom do Evropské ligy, což bylo velice nepříjemné. Na Old Trafford nastoupíme v sestavě, kdy Garnáčo bude nalevo. Na pravý straně bude Ademi, takže to se zkouším jinak, aby si prostě oni nebyli schopni zvyknout. Mainu je zpátky ještě na defenzivní záložníkovi a Lorente je víc nahoře společně s Ezečkem. Mainu už má 81 rating. Šlape mu to nádherně a jdeme se na to podívat. První zápas zachránil v úvozovkách Bremer. Já si myslím, že furt si myslím, že jsme byli prostě lepší tým, jak Napol, ale Bremer zachraňoval golem normálně nohou, ne hlavičkou, což je trošičku u něho nezvyklý na 1-1. On takhle dolů, to je Ademi. Druhá strana, Koubi Mainu, zkus Koubi. Je tohle možný? Je tohle možný? Osim hen, ona nás se taky teďka vyznamenal. Garnáčo nebo je dobrý. To je ono, Lorente, ježišmarja, on to jojknul, zaber. Neudrží ho tě. On tě drží, já to vidím, že tě drží, já to vidím. To je, oši, tak za ten gól jsem rád, jak za jakýkoliv jiný nůžky. To hovado mě celou dobu drželo, rozhodčí ani nedal výhodu, nepískl nic. Nechal by to normálně být, kdyby mi zebral balon. Tak strašně jsem rád, že ten Lorente to dal a je to jeho další gól. MVPčko první sezóny pokračuje a myslím, že si jde pro MVPčko i druhý sezóny. To samozřejmě bude na vás zase na konci. Určitě sledujte komunitu, bude tam znova hlasování, ale myslím si, že uhromady z vás je to obrovský favorit. A je to jako osobně i můj favorit. Ajajajajaj, Osimhen. Osimhen dávali v první. Kamo Martinez, tohle byl dokonalý Martinez, tak tohle musím říct, že to bylo fakt dobrý. Tak Eze. Garnáčo. Je Garnáčo, pěkně. No to nebyl Garnáčo co dobu, to byl Højlund asi tím pádem, mluvám se. Davies, to je ono. Center, Lorente. 2-0. Byl tohleto fotbal, který chceš vidět, kámo, od Manchester United? No já si myslím, že sakra jo. A každý gol dává Lorente. Na tom hřišti je úplně jedno, kdo tam je. Když je tam Lorente, tak to prostě vždycky bude fungovat. Já si nemůžu dovolit jako Lorenteho reálně sundat ze hřiště pryč. Dívej se, on trefuje se z jakýkoliv pozice. Nevím, proč sakra nemá kapitánskou pásku. Proč to stalo Bremerovi, ale to vůbec nevadí. On s páskou bez pásky jde úplně stejně. Pátky. Je tohle jako reálně dobrý. Před hřiště. Hojlu 3-0. Tohle je náš zápas bez šance. Tohle jsme je vykombinovali. Jsou úplně v koncích. Úplně v koncích jsou. Celý zápas 5-1. Hnedka za minutu dával gol Ezečko. Dostali jsme góla a Lorente dal další. Počkej, znamená to, že Lorente dal hat-trick. Ano, i ta simulace těch střel. Já myslím, že jsem se vrátil ještě do své staré formy. Tohle je ten tým z minulého roku. Ezečko uražen tím, že nedostává tolik příležitostí, tak si řekl odchod klubu. Poznáte to tak, že nemůžu blokovat jeho nabídky. Tohle je dost zajímavý. Normálně bych to bral jako velice negativní věc. Protože já jsem tady Ezečka měl od prvního, ne od druhého dílu, pokud se nepletu, ale situace je následující. Nám se vrátí Bruno a s touhletou formou, co má Lorente, kterou formu má Mainu, který na svůj věk je v prostě dokonalý, to musím furt opakovat, aby si to všichni věděli, tak někdo bude muset z kola ven, protože tam ještě Evans. Že by Ezečko odešel, určitě to nebude Manchester City, to jako vím, ale asi to tam prostě bude a vidíte, že Bruno Fernandes už se pomaličku právě blíží zpátky, tož
je velice, velice dobrý. Je mi jasný, že pro některý z vás to bude nepříjemný, že Ezečko odchází, ale s tím, že když tam potom přijde oží ten Bruno, kterého tam takhle budeme moc hodit a budeme hrát Bruno, to vlastně budeme hrát, myslím, že kamo Olmo, tak kamo morálka je nulová, ježišmarja. Jak je tolik nehraju, oni jsou pěkně nepříjemní, no hoši, ale ta konkurence je obrovská, musíte prostě makat, co jako já s váma mám dělat. A když přijde Bruno, tak to bude hodně jako velký rozhodování, jestli bude hrát Bruno nebo Olmo. Tak Bruno nemusí mít vůbec žádnou formu, jo, ale automaticky jedno místo bere Lorente, jedno mainu, to prostě ty hráči budou hrát jako vždycky. To prostě skvělý. 4-1 jsme porazili Everton, Davies, Ademi, Højlund a Olmo. Let's go, že tohle jsou důležitý 3 body a jo, to jsme jako dali hromadu gólu. To tady další nabídky na Ezečka, je to Harry Maguire z Liverpoolu a 71 milionů k tomu, to určitě odmítáme, ale tady nabídka, my si můžeme teda říct víc peněz, což automaticky tady dáme delegovat, řekneme si, že chceme aspoň těch 100 milionů, ale do Atletika Madrid je reálný, že by klidně mohl teoreticky odejít. My jsme jim tam vzali Lorenteho, tak si můžou vzít tak na Ezečka, proč ne? Příští díl začneme masakrem a pod tím, že hrajeme proti Manchesteru City a pokud by se nám podařilo, dámy a pánové, vyhrát, tak je dotáhneme, pokud ne, tak neříkám, že jsme o titul přišli, ale bude to pěkně špatný. Taky se dozvíme, jak postoupíme nebo nepostoupíme z Ligy mistrů a já přemýšlím, jestli to dokopu, že bych to dal jako jedno velký speciální video a byl by to rovnou konec sezóny, to se ještě rozmyslím, když mi to napiš do komentu, pokud byste třeba nějaký hodinový takový, že by to fakt bylo úplně do konce, to jsem ještě nedělal, mohli bychom to zkusit. Lorente 12 gólů, má zase klasicky víc jak náš útočník Højlund, má 11-4, Olmo 5-2 je v pohodě, Garnacho 5-3 taky v klidu, Ademi 4-2 v pohodě, Bremer 3 gól je crazy. Jo, a to, že Davies a Bremer prostě mají víc gólů jak Kvaradona, je trošičku mazec, ale Kvaradonu uvidíme. V příštím díle se nám vrátí Bruno, což může být někdo, kdo tu sezónu zase pošle na jiný level. A z ty Ligy mistrů, no tak to bude host. Já hraju proti Kodani, kterou bych na 100% porazit, takže Napoli a Sporting si mezi sebou rozdělí, kdo postoupí a kdo ne. Taky bude přestupový období, takže mi můžeš napsat, koho bych měl koupit. David Lajčík bude zvoneček, sledujeme další sociální sítě, které jsou v popisku, pokud mě chceš podpořit, tak člen nebo Hero je ten nejlepší, ale ten odběr je dostačující, to zadarmo a díky tomu channel roste. Děkuji ještě, že můžu tvořit ten nádherný content, že to supportujete a vidíme se příště, užijte krásný počasí a čus. Člověku porývám tvojich lidí na meraž, bo tutaj jeden, druhý, třetí, to umírá po belách. Zdravej suka, dají dupy, zpravej, říká kolega, tempo je přeči,